můžete se teď soustředit na příjem této božské léčivé energie. Já teď z terapeutických důvodů tedy si dovolím na chviličku tykat každému divákovi. Zavři prosím oči, uvolni se prosím, uvolni svoje ramena. Úplně se uvolni, dýchej klidně a pomalu. Představ si prosím, že tvoje tělo je jakoby průhledné. Je prostorné, průhledné, jakoby bylo z křišťálu. Stěny tvých plic jsou průhledné, třpití se. Hrudní koš je prostorný, lehký. Na nádechu se tvoje plíce vždy nádherně elasticky rozpínají, nabírají do sebe vzduch. Na výdechu se zase elasticky stahují a ty vydechuješ vzduch. Úplně se teď prosím uvolni a přijmej tu sílu božské milosti. Ta síla má mnoho jmén, staří Slované ji říkali živa. Říkal se jí Duch svatý, Indiáni jí říkají božské světlo. Je zde jediný božský zdroj. A vnímej tu energii, jak do tebe teď vstupuje, jak do tebe vchází. Všimni si, že chvílemi může být příjemně chladivá, třpitivě bílá nebo stříbřitá. A chvílemi může být teplá. Zlatá může být i žhavá. Chvílemi to může být směs žhavých zlatých energií a chladivých bílých energií. Nech tu energii do sebe teď prosím vstupovat mocným proudem, nadechuji do sebe. A vnímej, jak ta energie do tebe vstupuje a nech teď během svých dalších dechů vstoupit do sebe maximum této božské síly. Je to inteligentní, živá síla. Vnímej, jak ta energie teď do tebe vstupuje. Vstupuje do každé tvé buňky. Zmocňuje se každé tvé buňky. Zmocňuje se každého tvého orgánu. Nech ji prostoupit i kůží, stěnami těla. Nech ji prostoupit celým svým mozkem, lebkou. Vnímej, jak spolu s tou energií do tebe vstupuje pocit hlubokého blaha, hlubokého klidu a blaha. Pocit extatického blaha, extatické slasti. Vnímej, jak ta energie do tebe vstupuje, jak tě naplňuje. A během několika dalších svých dechů nech tu energii naplnit tě až po okraj. Vstupuje teď do tebe obrovské množství té nejčistší energie, toho nejčistšího světla. Je to něco jako jemná světelná mlha. Je to inteligentní živá síla. Ta síla ví naprosto přesně, co má teď v tobě udělat, co má teď během tvých dalších dechů v tobě změnit, co má napravit, co má vyléčit, v čem tě má posílit. Co má z tebe odstranit? Dýchej pomalu, plynule. Cítíš, že ta energie je čirá láska. Ta nejintenzivnější láska. Nech tu energii do tebe vstupovat, nadechuji do sebe. Jakoby se úplně otevři do kořán příjmu té energie. Vnímej, jak ta energie do tebe teď vstupuje. Děje se to teď, probíhá to teď. Nech tu energii úplně tebou prostoupit. Vnímej, jak ta energie prostupuje celým tvým tělem, jako by tvoje tělo bylo průhledné,
jakoby kosti, klouby byly průhledné jako ze skla. Nech tu energii úplně tebou prostoupit. Nech ji úplně tebou prostoupit. A teď ji nech v sobě působit. Dýchej teď prosím pomalu, klidně. Dýchej teď pomalu a klidně. Dýchej zhluboka, pomalu, klidně. Tělo je jakoby průhledné, prostorné a vnímej, na co se v tobě ta energie teď zaměří. Můžeš to pocítit. Může se zaměřit do konkrétního orgánu. Může se zaměřit do jakéhokoliv místa v tobě. Nech tu energii teď chvíli v sobě pracovat. Uvědomuj si, co teď v sobě cítíš, kde ta energie v tobě pracuje. Kde se jakoby nashromáždila, kam se soustředila. Může být v tobě chladivá nebo žhavá, může se to měnit. Může v tobě pulzovat, rotovat, vibrovat. Může působit všude v tobě, nebo si může vybrat jedno místo v tobě, kde je třeba odvést nějakou práci. Ta energie přesně ví, co teď má v tobě udělat. A změní teď tvůj život co nejvíc k lepšímu. Dýchej klidně, pomalu, zhluboka, nech tu energii v sobě pracovat. Pracuje v tobě teď, děje se to teď. Uvědomuj si, kde ta energie teď právě v tobě pracuje. A nech ji v sobě vykonat její práci. Ta energie tě může čistit nebo tě nabíjet novou životní silou. Může tě opravovat. Můžeš přitom pocítit kdekoliv v sobě příjemný chlad nebo i ten nejsilnější žár. Ta energie v tobě může cokoliv rozstavit, přestavět, změnit. Může tě nabíjet novou životní silou. Dýchej teď prosím pomalu, klidně. Pomalu, klidně, zhluboka. Tělo je průhledné, lehké, prostorné. Ta energie teď v tobě může snadno pracovat. Nech tu energii teď odstranit z tebe zdroj problému, který chceš odstranit. Dýchej klidně a pomalu, klidně a pomalu. Ještě víc teď prosím zpomal svoje dechy. Vnímej, jak ta energie v tobě intenzivně pracuje. Pracuje v tobě teď, děje se to teď. Nechám tu energii teď odvést v tobě klíčovou práci. Jenom sleduj, co se teď v tobě děje. Co teď v sobě cítíš? Dýchej klidně, pomalu, klidně, pomalu. Soustřeď se na pocity v sobě. Vnímej pocity v sobě. Ta energie v tobě pracuje teď, děje se to teď. Nech ji odvést její práci v tobě.
během několika dalších tvých dechů ta energie dokončí svoje práci v tobě. Jak ji dokončí, tak ta energie z tebe jakoby vystoupí ven, rozptýlí se v prostoru jako třpitící se světelná mlha. A pokud v tobě zůstane něco z té energie, je to v pořádku. Ať už to bude chladivá bílá energie nebo teplá zlatá energie. Pokud v tobě zůstane něco z té energie, je to v pořádku, má to tak být. Ale nech teď tu energii úplně dokončit její práci v tobě. Všimni si toho, že většina té energie z tebe jakoby vystoupí ven, rozptýlí se v prostoru. Pro člověka je to příliš silná energie, než aby v něm všechna zůstávala. Ale pokud v tobě zůstane část té energie, je to v pořádku, má to tak být. Tak, výborně. Až otevřeš oči, budeš se cítit velice dobře, odpočinutě. Hlava bude lehká, čistá. Tělo bude pohyblivé, pružné, lehké a ty vstoupíš do nádherného života, ve kterém se ti bude nesmírně dařit ve všech ohledech. Po práci toho světla v tobě se ti bude nesmírně dařit ve tvém životě. Čekají tě nádherné měsíce a roky života. Po práci toho světla v tobě bude tvé tělo perfektně a skvěle fungovat. Po práci té božské energie v tobě bude každý tvůj orgán perfektně a skvěle fungovat. Celé tvé tělo od této chvíle funguje perfektně a skvěle. A funguje od této chvíle dech za dechem, den za dnem, stále lépe a lépe ve všech ohledech, ve všech významech. Teď prosím v duchu několikrát zopakuji větu, žiji nádherný božský život. Na nádechu v duchu vyslovuji, žiji nádherný, na výdechu božský život. Od této chvíle žiješ doslova v blahu a lehce. Ať už to pro tebe znamená cokoliv konkrétního. Od této chvíle žiješ nádherný, doslova božský život. Ví to každá tvá buňka. Každé tvé buněčné jádro. Ví to každá oblast tvého podvědomí a vědomí. A tak to také je, tak to je, tak to je. A teď prosím, otevři oči. Děkuji. A drazí diváci se mohou rozhýbat. Tak snad se nám to povedlo. Já myslím, že jo. Jo, moc ti děkujeme. Já taky moc děkuju za tuto příležitost. No a... žijme nádherný božský život. Tak, přesně tak. A buďme šťastní. Moc děkuju, Alžbětko. No a... a brzy zase na viděnou. Budu se těšit, až se vrátím z Peru. Určitě, my taky. A pro drahé diváky, mějte se všichni moc krásně, milujte se navzájem a ničeho se nebojte. Adios.